tem massa. O do Marquitana. Aqui eu vi até ontem. Não? O Miro vem com o chocolate, caramba. A daí mexeu, o Miro. Has nahas, rachľas pez ekvar je krom andro rajus. Hazle savoro soča kamelas, ale orom teavka nahas bachtalo. Teoda vašoda, hoďivla skorkoro. Romani lekhaji Elena Lacková Pisingers. Savore pel dživipena, bez leđineske maren andro jilo, u palodeleske džalo dživipen. Tiš odasume Pisingom, džalpalo pre dživipena. Mira dakro, mire da deskro, mire papuskro, mire mamiakro. To džume ketane nača ošero, ale to čo čipen la fantaziaha, tele jileha, kajšova kerava spalo romipen. Čiker džom lačes, odamukav pre tumende. Vyčinah mam patri čonka, hilmange dešok to berš. Perši terbika ma stepisinel, hoj som Romano Čavo. Mrida hini romni, mrodat hino rom. Kada pisina vašoda, hoj budžene mange phenen. Dičo z avri sar gáđo. Na, kada na niča čipen. Inandre mande ča Romano rad, te Romano jilo. Skušina v terodel, suda romipen ča perdal mande. Kama v terodel miro romipen všadzik. Ale a čo dives, calo dives? Tak to tady děláš celý den, jo? No, celý den. Nejsem učesaná nic, vypadám jak strašák do zelí. Tady je můj bratr, který má 20 roku a nechce se ženit. Včera, kdy se bude ženit? Dnes? Kanále Haromňa. On v současné době nepracuje, jemu nic, protože nemá práci. Ani se mu pracovat nechce, na co bude pracovat. Šunka je tak jarná olgá džina. Šunka Roma kerna buči, tak co šunka dej. Roma marka kde bud buči? No, na ceme penav. No, omeni orace kerde i maro Roma. No, no. Kaore džrnášky pacalo okresy z pročechy. No, no. O telefona kerde. Pacalo Evropa a kaname kereno gadže. O Roma kanamame po sociálky, me oddechinem peske, te pali žana hinke bučite kero Roma. Mável pale o komunizmus. Romenge haspul, mek vede pašo komunisti. Paš a kana ande kaja koja nanelačer Romenge. Ani o Romenge, ani le gadženge. Nanamen nič, hlavne i namen. Demokracia, co máme z demokracie? Romávle andale India. A kotu kegata penges? Amen, amen, ando školi si kavaha.
Roma a Leandro je India. Tutu cika vyhás Andrej Škola, jo, Roma a Leandro India. Hej, byma si kava, so Roma hine Andrej India. Ta ima čirla, kada denes duma. Ima čirla, hej, te pašo komunisti pesika nas kava. Očhavo Leandro Školi. Mema nasi kava vas. No ta tu nale, amen amen bisi kava, ta prijava sa ne škola. Ne som pale slovensko. Predstavim. Tri daj. Ne ide tiš pale slovensko pohazim. A tri familija? Ili familija tiš. Samo je pale slovensko. Pohazi nas. A kana ta vas koljenka te lječos. Pašo, paše demokracija, pašo komunisti, haha, riski, gruli, šuple gruli, kahnja. A kana haša lječos te koljenka. A ty ryči binkater? My ryči pimpale Slovensko. Okres Popra. A sarada hoj varesave lava, hinandele averčip. Manane aver, lava, oda asta pesodi del duma. Popranate. Ando foros. Dobre. Nejaká černá, ne? Tam je lečo kolinka. Daj mi najíst. Čaká, daj kaja. Daj si najíst, sore. Tam máš bučajek šafrios kolinka. Jo, ale lečo mi žádný Kanada. A my jde na kampu, a jde Kanada. Daj jsme nedáte. Hej, čau. Máte hlad, gáčové, tak se najste doma. Baro, co jedí gáče doma? Co jedí gáče doma? Gáčovský jídla. A mají se líp gadže, nebo nemáš se máme líp? Gadže, jedí guláš, tady jde. Tak je starý gadže, starý guláš, cigáni, ne? A Romové, že jedí líp bledvoní. Když mají cigáni, když se mají dobře, když na to mají. Když na to mají, tak mají dobře, samý gadže. Cigáni jednou měsíčně, ne? No a ne, cigáni jednou měsíčně a gadže to samý, ale. Jak tady gadže? No. A zase má tu cigaretu v hubě cigán jeden černej. Masem pro vývoj svalů, obilninami pro energii a zeleninou pro dobré trávení. Friskies doporučuje Komora veterinárních lékařů České republiky. To se těšíme, Šuko, na Velikonoce. Těšíte se. Až se pořádně najíme. Bohatý je palochá. Dáme si říze. Bramborový salát. Burďa palochá bych dům. Mazanec. Chlebíčky si dáme. Jo, já bych jsem dělal morno bůh. No, mamo. Tokác. Tročavo. No. A da džives. Hinke džalge Praha. No, ta sam kamez. Ja si jake love hinami. No, ake lofo vendo na žepa. Aka na preka zera. Romane. Deše zera tu da v džalge Praha. Ta men love, a men gej navri, a men tiskina sa men gej love. A da jo se koste. Kiro dat peso zialka tu džalge Praha za po džives. Mande hinme Pančezera! A zlečale skoro je koro kamarátos, te odaha zle skoro graj. No ta odel dynias, te ograj preva kerčas. Penžas le romeske. Šun romeja. Lede v leske him paltute igem páro. No ta penžas, hoj tu dela romňa. I. Hele, a veme si cigána nebo degišát? Itala, modrýma, s zelenýma očima. Nechceš cigána za manžela? Ne, Itala s zelenýma očima. A proč nechceš cigána? Jsou špinaví. A ty jsi taky špinavá? Ne, jsem čistá. A jsi taky cigánka? Ne. Nejseš jo? A co seš? Italka. Tak jo. This is my fish. They is in water. Já jsem Rom. Nevíš to jistě, proč? Já vím. Já jsem buď cigán nebo Rom. Aha, co je lepší? Rom. Proč? Já vím. Mě to je Rom, cigán jako jiný. Bych to řekl. Povrže hodní.
to so dača je tavi. Jo. To so tavis? Romanukas. A Janis Romanis? Ne. Na Janis. Zuzky na Janis? Ne, já nevím. Jo, a co jsem to chtěl? Chodíš do školy? Ne. A proč? Nevím. No, proč nevíš? No, nebaví. To je degiška. Proč nechodíš do školy? Protože je degiška. Takže teď jsi na podpoře? Ty vole, aby je to lepší než ve škole? Jo. A když jsi na práci, tak je tam hodně cigánů? Jo. A proč? Zeptej se jich. Protože nechtějí dělat. To je jako Dáša. Jsou to paraziti. Všichni cigáni. Všichni cigáni. A proč jste tak bílí? No, jsme bílí, no. Jako, to je v rodině, takhle to je. To už je v rodině, jo? No. To je špatný teda. No, to je to špatný, náhodou. A proč, vy se stydíte za černou barvu? Ne, stydíme, ale jako jsme rádi, že jsme bílí, jo. Není vždycky, když to vždycky černý, ne? Jo. Je, chodíte mi. Párno rukon André Romani Familia. To nebílá, viď? Je to gáďovka, viď? Že jo? Máš ráda cigánský písničky? Jo. A proč? Se mi líbí. Melana kamal Bojuju žarel Pašo paňorí Mri piraňori majú žartu má, melodná kamá. Metuke Andre Savoro pomoží na vám. Proda pes Ilias Orom, tegelias le grajeha, pro báro drom. Sardo avle proda tan, dychleča cikno keroro. Echaj, savio doj bešelas, pes garuja stelo hađus. Sardikhlias hoj Orom savo avlias Andre, hino tiškalo sarjoj, Minjar huča savritelo hađos, te hudla slerome s pikendar. U saroda i marhin, orom pez lača za kamade, te hazlen burčave. Ola čaven has averčave, te kale čaven, inke averčave. U me som je klendar. Gde dobre, tak treba. Tak treba. No a? A gde taška je mi kisalama, calo, kam po tele lavri? Te, kola, anđo mu zavesi te foranga. Že, Andre, gele? Pojš to, kaj peskrič, kaj peskrič, ali kano dupki? Joj, magje, prelaska. Lejvani zgrijeli na mange prilasu čajorinu. Kojo peske gelja, koji aši peskela rumnjava pas. Te meke ranca oj žode gelja, ske mri pen. Me koji te pučo, te la ta so, kajo čabro. Upaj zvi penja ta pula sumiđe, navka ih nu. Ena kunda ho, uda peka favri. Ena sto sva nasa žodili. Geradu, a tato rohi. Pojena kšede kade je him. Tada, o kaju. Demo da hi, ale inke mi mangi pameti na somrža sa čavu, tak mi uđem somrža v 58. Tekaj se veti ve skutočnosti, kere o Roma luči na te na uznavi. Te vejte zke. Uža, kohi kona. Kohi kona. Te malo da jaz malo o Roma. A je uža, te zke. Čuda, tu mi mangi pameti. Tu men mange kamen sa stea... Deli ziš, tu je tak...
Ja vím. Odaďana vás, odaďana vás. Podej vás, kresťania, odej pre nás, odej na mene. Evangelicko, he katolicko. Na, duj kangera ino duj. Ale vareka na kada pez na úcti vím nás. Á, tak fúst, mladé. Maškaro Roma oda myšlina. Maškaro Roma. Ke maškaro Roma, ke maškaro Roma, ba. No mi kada je kad zmukala šeđi vakost? Sviđen kada je žena, žuma, paramango, fotki kada je. Šeđi, kaj se čudakost kada je. Kaj je zvonni čaše kada je. No uteške kaj se čuzone ste diken? Kada nade nam dale škola, koji nade nam dale škola? Ja ne vidim to to je. Nije u Patriki. Kaj je, ta uteški fot kada je, kaj se kaj je, kaj je fot? Andre Miro Romipen in mano baripen. Igen mangelija f Andre Miro Romipen. Na Jana, ale vareka na hinoda možno tepujes. Na Jana v Katarson, ale Jana v hojsom rom. Možno hin mano baripen Andre Romipen, bo na Jana v Katar amen, baroma avnia. Korkoro kada na Jana. De vlasuna mankerde, na Jana v Katarson. Ale isto Jana v hojsom rom. Sada, no. Ja, pa živite, sada smo djeli, petala vidite. Čače? No, tako umeram, da li ste tlačili? Ne, ti gdje? Eto. Kukere tlačili na vas, li zna? Ti ja rači mušim nas, tehal tam kate zote sobo. Ja vlja su pre 54, kaj je mange pno ima razles, omeđena v koncom januara 49. Tabo kada je peznavka, ta vel. Tako raja. Tady sedí Petra Zajdová, tohle je Paul McCartney. To jsou školní milenci, prosím, ty se budou brát. Budeme se brát až ale po vysoké škole. Aha. Vaším hlavním tím je studium, že? To je jasné. No, to je jako bez komentáře. Studium je první. Ano. A pak jdou ostatní věci. Petru zajímá romistika a ona, právě ona chce udělat zvrat v historii všech Romů na světě. Bude to paní Milena Hebšmanová 2. Ty jdeš domů, že ne to? Vy zase přijedeš? No, nepřijedu. Už zase nepřijedeš? No, až po měsíci. Proč? No, protože se mi tady vůbec nelíbí. Protože jsou tady cigáni. A ty jsi bílá gáči. Ne, jsem, já jsem Italka. Já jsem Američan. Co děláš na cigánský škole, ty vole? Amen. Nemám, kde soda Romy pen. Tady Romipe, no. Ona džana měl manžel, pak už na pěně člověk Romipe, my dělám se tady por vodí. Ale já je tam zvuk. Sám to s Petinem. Kada džanes. Ale ona je co tady Romipe na džana. Půjďte člověk, anebo zájmeno, tady už vás máte zájmeno. Už? No, já nechápu, jak, jak jsem psala Epani a vy jste mi to opravila na odpadu. Takže já nevím, jako podle čeho to mám. Ale nemůže to být nesmyslný, je to vesnice a v romštině je okra. Nemáte pravdu, je to nesmyslný, je to nesmyslný, protože ten jazyk má svý. Můžu něco říct? No dobře, není ale to nesmysl, protože moje
protože moje matka takhle mluví už kolik let a já se naučila rusky vodní, takže to může být nesmysl. Ona je pravá slovenská, možná i maďarská cigánka, takže to nemůže být nesmysl. Kam v té Pirelandre škola? Perdalo Roma na neškoli. Na kam v té panel hoj o Roma na kamen té Pirelandre škola? Ale varekana ani naštičan. Bud Roma Piren pro zvláštna školi, ale na vašoda hoj iné diline. Ale vašoda hoj o gáđopeske myšlinen hoj o doj patrinen. Mire dadest mire da na neškoli. Nika Sandrea Mari familia na nebare školi. Te džal Rom pre vysoko škola, Hino z maškara Roman Bareder pačiv. Hino v kamočově a dej na posíně. Stále ta peskala holušky většině. Paranci. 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 A co papuska ta džana to tam? Abo na papuska menky karlovské jabky. Kljabky. Tam mají kjo, kada machají. Na usar. Velikonoční vajíčka, musí být vajíčka namalovaný. A dela zuma pašo komunisti halača rinski te grudi. Eka nača halječos. Ko? E torta me cade. Kamas bi ih farte živel maškar aj se džene, kaj avela pačiv. Kamas bi te živel bije bibacht. Amen imar mušina ste uščel. Niko asi na dikhel, sope skerel lero menca. Maškar romana ne pačiv. Kamen te živel, sar o gáđe. Kamas bi vareso te kerel, hoj o džene imar te achaljon, hoj vareko mušinel, peršiva ste kerel vareso peha. Nadžanav saroda te kerel. Tyš nadžanav, sar prodašaj odel dikhel. Imar pes mušeno vareso te ačel, kajšaj sako jek dženo te chudel te rozmyšljeno. Jsme tady. Tašku si můžeš jít dovnitř, ty debilko. A dělat mám je důma. No tak ahoj. Ahoj, dědo. Dobrý. Co škola? A dobrý, no. Teď jdu teda na to prodavačku. Ne. Java? Thank you.
Ale na kam vás by teď živel pre Slovensko? Ujdem pre Slovensko, inom na dojfame hija, ale teď živel by odoj na kam vás. Odživi bym pre Slovensko in aver, sar pro Čechy. Teď java rekana pre Slovensko kemri mamit, kemro papus, savore pes čuda linen, mojmek nasom romňaha. Buď čave Andre Mire Berša in odoj imara romňenca. Myšlinav, hoj pes per mande podpisin jas oda, hoj živav pro Čechy. Bridaj tyž barilias pro Čechy, Mrodov avlias pro Čechy kanaha z leske bižber. Podľa oda maniker de avri. Na džanav, čihim pre Slovensko oda pravo romipen. Na kama v tepi sinel, vymiro romipen in feder sar oda pre Slovensko. Romipen aštia bol feder a bob chuj. Sosal de gešies. Ne myšlina v hojna. Šajle žuže ileha pchenav, vomiro romipen na nepal mride. Andres ako rom, in aver romipen. Varsave roma ani na džanen, so da romipen. Na, kade na neločies. Sako rom by kampela ste džanel, so da him perda leste romipen. Myšlina, hoj stačno čate šunel o jilo. Andres ako romano jilo hin romipen. Sako mužinol te dikhel Andre peste. Te palis a vela o romipen korkoro. Sako by kampela ste živel, sar leske o ilo pchenel. Niko pez naš čila džel vašoda, so hino, sardy čo lavri, abo sopeske myšlino. Oda, hin miri filozofia.